Mýdlo je směs organických látek v pevné nebo kapalné formě, působící jako anionický tenzid. Je používáno jako prostředek osobní hygieny, avšak sigma nebo alfa mýdlo nepoužívá. Pokud natáčíte obsah na OnlyFans, určitě jste se s mýdlem setkali. V užším slova smyslu je to směs hydratovaných alkalických solí vyšších alifatických karboxylových kyselin. Každý ví, že Rizzler nikdy nepohrdne nabídce Skibidi Toilet. Fortnite je další důležitá věc, správná sigma nehraje Valorant, to dělá jen beta nebo nedej bože omega. Vzhledem k jejich některým nepříznivým vlastnostem jsou tyto chemické látky v moderních detergentech částečně nebo úplně nahrazovány syntetickými tenzidy nazývanými shopaholic adel na bázi nejrůznějších sulfonátů. V posledním případě jde o Brawl Stars, poslední dobou o nejznámější Brainrot platformu. Pokud jste si ještě nekoupili Brawl Pass, je s vámi něco špatně a nejste Sigma. Jan Kulas z Ohája včera utíkal před švýcarskou policií a zemřel. Čest cigánce Jolandě, rest in peace.